Permanentní vstupenka přináší bonusy, které dělají tu dlouhodobou radost, dělají radost v průběhu celé sezóny. To je samozřejmě to důležité, to je to gro těch jednotlivých bonusů. Na prvním místě bych jmenoval program Bonus Karta, což je takový soubor slev, výhod, bonusu, ať už tady v areálu Sportparku Liberec, nebo i ve městě, mimo areál samozřejmě. Sportovní, kulturní, společenské benefity, to jsou různé, je jich velká řada, několik desítek, takže to je taková ta vlajková loď těch bonusů. Zachovali jsme z loňské sezóny zlevněné nápoje od otevření haly až do prvního buly utkání. Permanentkáři to mají výrazně levnější. Samozřejmě zápasy Champions League a v přípravném období mají permanentkáři zdarma a zároveň mají také předkupní právo na zápasy playoff. My všichni tady věříme, že toho playoff se po třech letech znovu dočkáme a že permanentkáři tohoto bonusu využijí. Které týmy tipujete do finále mistrovství? Mistrovství světa? Jo. No tak Česko. Jsem patriot a věřím tomu, že by to kluci mohli dotáhnout, zlomit to prokletí toho čtvrtfinále, které na těch posledních šampionátech doma nás pronásledovalo. A mně se úplně nejvíc líbí Kanada. Já nevím, jak hokejisté hráči tady okolo typovali, ale všichni Kanadu. Já si myslím, že to je pochopitelné, oni opravdu zatím předvádějí hokej trošku z jiné planety. A které týmy vás překvapily, ať už v dobrém nebo ve špatném? No, to už je trošku těžší otázka. V dobrém mě překvapilo USA, protože tam znám 2-3 hráče z NHL a jinak to je víceméně univerzitní výběr a zatím až na jeden zápas odehráli báječné mistrovství. A musím říct, že trošku jako v horším světle mě překvapili bratia Slováci, kterým samozřejmě fandíme a ty výsledky i s těmi statisticky horšími soupeři nebyly takové, ztráceli body a uvidíme, jestli vůbec se protlačí do čtvrtfinále.